V Brně finišují přípravy na velkou cenu silničních motocyklů. První kvalifikační závod odstartuje na Masarykově okruhu už v pátek odpoledne, ten hlavní Grand Prix na 21 kol, pak v neděli. Podrobnosti přidá kolegyně Tereza Dajsová. Dobré dopoledne, Terezo. Dej si ještě sehnat vstupenky na jednotlivé dny. Dobrý den. Ano, vstupenky jsou ještě možné sehnat, a to právě jak na ty jednotlivé dny, což je letos novinka, tak i na celý víkend. Pořadatelé nabízejí dva druhy vstupenek, jednak jsou to vstupenky na takzvané přírodní tribuny a pak na sedačkové tribuny. No a já jsem před chvíli mluvila s mluvčím brněnského autodromu Petrem Boháčem a ten říkal, že ty vstupenky nebo kapacita právě těch sedačkových tribun už se postupně plní a ten zájem o ně je teď s blížícím se závodem velký. Program začíná v pátek tréninky, v sobota je pak v duchu kvalifikací, no a samotné závody jednotlivých tříd MotoGP se pojedou v neděli. Ten hlavní závod začíná ve 2 hodiny. Teď tady na dráze, která má skoro 5,5 kilometru, ten jeden okruh, tak probíhají přípravy, malují se tady obrubníky, instalují se bariéry a upravuje se vlastně ten povrch, respektive se zametá ten povrch od různých nečistot, aby na ten pátek bylo všechno připraveno. Závodníci začínají přijíždět už ve středu. No a chystá se také doprovodný program v centru města, kde se právě návštěvníci budou moct setkat s těmi závodníky, a to ve čtvrtek. Budou se tam moct setkat i s Filipem Salačem, což je reprezentant České republiky.